Vítěz bere vše. Víte, co by bylo fajn? Dát si závod k tábořišti. Paráda! Pro přátelák jsem všema deseti. Proč ne? Kdo dorazí první, vyhrá. Omluva, ale vůdce by měl být zadák. Jistě, tak neměla bys být tam? Ale musíš uznat, že jsem lepší vodce. V redigování školních novin jistě, ale já jsem lepší vodák, takže budu zadák a ty zase háček. Ale ne. Ujeli nám. Na dlouho ne. Jeď. Kudy máme jet? To je fuk. Obě ramena vedou dolů. Je, motýly. Plujme tudy. Hned je máme. Teď. Hej. Moc hezké, Emo. Dík. Je, hele, ten orel. Teď. Není tu voda. Jsme na souši. Dík za oznámení. Když je něco před námi, máš mě ty varovat. To jsi mi ale neřekla. Ztrácíme čas. Rychle, dělej. No, a kudy teď? Jestli chceme vyhrát, tak tou kratší. Co mapa? Vidím ji. Ne, v lodi nevstáme. Pluj, loďko, pluj, dál po proudu jen. Vesele, život je jen sen. Ten kyš je mňamka. Mé sendviče. To neva. Místo jídla pádlujem a doženem je. Máš pravdu. Vše pro výhru. Co? Mio? Myslím, že jsme touhle zkratkou plout neměli. Ještě, že jsme nejedli. Stef, jsme tu. Povedlo se. Ale ne, po všem tom trápení to nemůžeme prohrát. Teď! Nevidím Stefanie a Miu. Třeba jsme závod vyhráli. Proti těm dvěma? Nemožné. Vyhráli jsme! Jo, měli jste pravdu. Bylo to fajn. Zpívali jsme a svačili a navíc jsme viděli tahle zvířátka. Zvířata? Jaká zvířata? Já žádná neviděla. Ukážete nám cestu? Tak jo, teď vyhrajem! Co, zvířata? Už plujeme! Ne,